Tak, ahoj, ahoj. Vítejte u dalšího videa. Tentokrát to je mod Elemental Arrows, Elemental Swords, takhle jsem to chtěl říct. Zajímavost o něm je, že to je vlastně meč, jeden meč a je tam sword, s jako meče, ale já vám to hned vysvětlím, protože vlastně, takhle to řeknu, prostě ten mod byl nedávno vydaný a prostě ten autor hodlá udělat toho mnohem, mnohem víc, ale zatím ještě to neudělal, takže to už předtím pojmenoval Elemental Swords, ale zatím tam je jenom jeden meč, ale prostě můžete si říct, že to je jenom Elemental Sword, třeba ten mod se jmenuje, ale potom, takhle to řeknu, potom prostě tam bude víc mečů, tak. Takže každopádně teď té zajímavosti o modu. Mod je silnější než První zajímavost je, že ten mod je hrozně neznámý, strašně neznámý, a to, že prostě nikde není žádná recenze a autor taky jako neudělal prostě jako nějaký informace o něm, takže jsem si to musel zjistit sám vlastně, všechno otestovat na vlastních zombíkách. A všechno prostě otestovat, takže jen udělal, jak se vykraftit, to udělal, ale jako kolik ubírá, jak se ničí, to vůbec neřekl. Takže mod nefunguje v multiplayeru a teď si možná říkáte, takhle když ten meč chodím, tak si říkáte třeba, hele, není to náhodou ten meč, jak je z Technic Packu, takový ten emeraldový, nebo jaký to je. Mýlíte se, není to on. Já vám to dosvědčím brzo, u kraftění vám to dosvědčím. A druhá věc, jak vám to dosvědčím, je taková, že je vlastně, že prostě, ne, no teď vám to dosvědčím už hned teda, že je vyrobený z listů. Je vyrobený z listů, což teda je zajímavý. Každopádně je prostě to jako, a je silnější než železný, jsem to už neříkal. Každopádně teda je to zajímavý, to jako kdyby ve středověku takhle zabíjeli prostě nějakýma listovýma mečema. Ale to jsou módy, tam jsou zajímavé věci, tak. Omlouvám se, že se trochu zasekávám, ale opravdu mě už bolí pusa a prostě tenhle mod točím po několikátý, protože vždycky jsem zapomněl u něj něco říct, takže se vám omlouvám. Každopádně, taky se vám chci omlouvat, že mám defaultní skin, ale jsem hrozně línej a nechce se mě dávat tamten, protože neustále měním Minecraft.jary a vždycky potom to dávat tam, potom ještě to napíše nějaký error a takhle a všechno to neinteligentní, tak každopádně. Ne, teda se vám za to omlouvám, mod nefunguje v multiplayeru, to si myslím, že už říkal, ale každopádně teď vlastně mě si ukážeme, jak se kraftí soused. Soused si vyrobil nový plot, ten, jak se jmenuje, takový ten živý plot, my mu ho zhezčíme, tak, protože potřebujeme listy, ale ještě dřevo, takže mu ještě zhezčíme tyhle ty okraje, tak, jeden mu dokonce dáme levitující, aby měl ještě větší radost, tak, každopádně jsme mu trochu sesčili plot a už se můžeme vrhnout do kraftění. Takže potřebujeme jednu tyčku jenom a takhle dva listy. Listy, pokud se nepletu, vím to na 97%, že nejdou tam dá třeba ty listy ze smrku, ale jsem hrozně neinteligent, takže je samozřejmě nenajdu teď. Jo, tady jsou. Tak. Takže zkusíme, jestli to funguje. Počkej, tak třeba tohle, jo, ono to je, jo, takhle, ale funguje to i s džunglovejma, jo, takže to funguje ze všech listů, teď jsem se to teprve dozvěděl, to jsem na to úplně zapomněl to, jako, testovat, takže můžete jednak z džunglových stromů, jednak z normálních, prostě z úplně všech a máte vlastně takhle listový meč, tak. Teď další zajímavost o tomhle meči je taková, že prostě jistě je silnější než železný, pokud nevěříte, já vám to hnedka dosvědčím. Hele, železný meč a zombík. Tak, normálně takhle půjdeme a teď zombík. Raz, dva, tři, čtyři. Na čtyři rány zabil zombíka. Listový meč. Na tři rány zabil zombíka, takže to je zajímavý, protože listový meč je silnější než železo, což teda je trochu divný, ale to jsou módy.
Takže každopádně další zajímavost o něm je taková, že někdy je trochu zmatený ten mod, že někdy prostě trvá míň, jako to se stává hodně málo, ale někdy se to stává. Takhle vám to řeknu. Někdy tady vidíte, jak třeba ubyla už trochu ta čárka třeba, a to ubyla, když se kute třeba 4x do hlíných, ale většinou to je 9x, takže opravdu se někdy chová i trochu jinak, ale většinou je stejný, tak jak to mám napsaný teď na papíře, protože jsem lama a nedokážu si to zapamatovat. Takže každopádně vám to řeknu takhle, většinou vydrží na 9 použití, než mu ubyde kousek ty čárky. Já vám to klidně ukážu, tak teď vám to ukážu. Takže pavouk, 1, 2, 3, 4, 5, 5 máme, 6, 7, 8, furt vydrží úplně ten meč, a teď sledujte tu čárku, 9, vidíte? Vidíte, není to sice tolik znát, ale trochu tady ubyla tahle ta čárka. Když to porovnáte s touhle čárkou dole a s touhle, tak tahle je trochu míň. Takže vydrží 9x, než ta čárka vlastně ubyde. Tak, vlastně omlouvám, že teď to je takový zmatenější, prostě takový, že se zasekávám, ale točím to, já jsem říkal, už po několikátý a prostě mě to docela už štve, když to točím už po devátý. Takže každopádně, teď se vrhneme i na instalaci toho modu. Takže teď si přepnu do Camtasia, protože mám Windows XP a nemůžu vlastně Fraps používat na nahrávání plochy. Tak ahoj ahoj, vítejte zpět. Tentokrát vám ale musím říct smutnou zprávu, a to, že jsem nastavil ve vlastně 1280x720 vlastně u Minecraftu, takže to musím nastavit i u tohle, protože po renderu jsem zjistil, že mě to nesnímá to ostatní, takže jste bohužel byste nic neviděli, takže musím to udělat takhle, takže snad to přežijete. Já vám to všechno budu dávat na tu část obrazovky, kterou vidíte. Každopádně, se na to vrhneme. Takže klikneme na download mod a vlastně já už to mám stažený, takže to mám vlastně v tento počítač, stažené soubory, tady Elemental Swords otevřeme, ale k otevření potřebujeme WinRAR, tak WinRAR, a teď vlastně si spustíme tady vlastně start a teď dáme spustit. A sem napíšeme procento app data, procento app data, takhle, tak, takže, že co tady máme dál? Dál tady máme Minecraft, to je, omlouvám se, dám to dolů, to otevřeme, tak ještě jednou to musím tady, když jste to neviděli, tady Minecraft, a teď otevřeme bin, a teď klikneme na tohle, nejde to. Potřebujeme WinRAR, takže dáme pravý tlačítko myši a dáme otevřít v programu, omlouvám se, otevřít v programu a tady WinRAR archiver, nebo jak se to vyslovuje. Každopádně, co tady uděláme? Tady uděláme to, že jo, ještě jsem zapomněl vám říct, že potřebujete modloader, ten vám dám taky do popisku, modloader, takže vlastně teď taky ho rozevřeme, ale nebudeme ho dávat ještě do Minecraft jaru. Tak, každopádně, je bože, tady je úplně nějaká džungle tělen z těch oken. Každopádně, co to je tohle? Jo, teď vlastně musíme dát pryč meta.inf. Tak, výborně. Každopádně, teď tady všechno dáme, ale ne úplně všechno. Jenom vlastně tyhle ty tři soubory přesuneme do Minecraft jar, ale nepřesubujte tam to readme.txt, to by tam bylo úplně k ničemu. Takže teď tohle můžeme vypnout. Teď tam dáme modloader, tak modloader, tak abych to vyslovoval dobře. Tak každopádně teď to všechno zavřeme a doufám, že jsem to nainstaloval správně. Tak počkat. Tak. Musím obrazovku přesunout, abyste ji viděli. Tak, výborně. Takže se koukneme. Módy. Ano, vidíte, mám tenhle meč. Mám ho, Leaf Sword mám. A ještě, pokud nevěříte, tak já ho ještě vycraftím, že to fakt funguje.
Tak, ježíš, je ta malá obrazovka, no ty. A vidíte, máme LeafSport, takže to by bylo k instalaci. Snad vám pomohla. A takže se vám omlouvám, že jsem se trochu zasekával. Zvěřování, já jsem říkala, tohle to všem už po několikátý. Takže prostě nevím co. Každopádně teda se mějte, užívejte si a uvidíme se u dalšího videa. Děkuju vám za všechny odběry, komentáře, za úplně všechno a jak jsem říkala, uvidíme se u dalšího videa. Takže čau.